teď se Vadim Makarov musí propledat celou tou plejádu závodníků. Ale on to má pravou stranu, by to tam udělal dáci, star stejná. To je zvláštní, stejně ne, takhle prostě... No, Vadim Makarov se dožaduje, aby se mohl dostat na tu pozici na toho pejpara. Nicméně přijel se jako poslední. V ostatních vozech ty nervy mají jako špagáty. A myslím si, že nejvíce závodníci